Hezký den. Mým dnešním milým hostem je Katka Němcová. Ahoj. Ivane, ahoj, děkuji za pozvání. Lilek, jedla jsi někdy lilek? Lilek třeba na grilování, ale dneska se těším třeba na úplně jiný recept. A už to někdy dělala v kuchyni? To ne, toho držím poprvé v ruce. V tom případě to je výzva, já tě naučím takové jídlo inspirované arabskou kuchyní, jmenuje se to maglubi originálně, my uděláme jako úpravu. Lilek nakrájíš, já ti ukážu jak, tady si odkrojíme ten koneček a nakrájíš ho asi na takováto kolečka, jo. Pacha na prsty, jednu šestej, takhle ho dáš na to plato a nasolíš pořádně, jo? Nebát se. Tak jo? Tak jo. Takže můžeš pracovat. A já uděláme si tím základ. Cibuli dáme na olej, spěníme cibulku, přidáme nakrájené hovězí maso, nejlépe z klišky, celé ještě kliška, jo, to je dobrá. Nesmíme tu cibuli dělat do hněda, neděláme guláš. Mezitím si roztuču koření, mám tady nový koření, římský kmín, bobkový list, hřebíček, tak rozmělníme v moždíři. Cibulka už hezky voní. Veď? Pořádně, neboj se to na sole pořádně, jo? Solíme to proto ten lilek, aby nám pustil vodu, kterou v sobě obsahuje. A necháme to odsolit tak asi 15-20 minut vypotit. Pak ten lilek usušíme, osmažíme. Tak a tady stačí to maso, když jenom zatáhneme z vrchu. Přidáme tam to koření, takže dáme hřebíček z kořice, nové koření, přidáme chili, ať to má trošku grády. Pozor, nespal se, ať ho podržím. Tato sada hrnců má sendvičové dno zesílené, to znamená, to je z více vrstev a dobře rozvádí teplo, jo. Jsou to nerezové hrnce. No je to fofr. No je to fofr, no. Který se dá vařit, dusit, my budeme i smažit. Tady se tam dělá přílohy, brambory, dá se to sedit přes tu pokličku speciální. Ostatně veškeré informace o této vychytávce se dozvíš na www.teskomaskutí.cz. Tak to já se podívám. No a teď zalijeme vodou, případně můžeme vývarem, hovězím, tak stačí. No a necháme přibližně půl hodinky pod pokličkou podusit. Kačenko, vidíš, že ten lidek se krásně opotil? Teď tam ty ubrousky a utři ho do sucha pořádně. Pustil vodu teda, jo. No, pořádně. Tak, vysušuj. Obou straně. Tak, můžeš házet. Hážu. Tak. Super spolupráce. Zkontrolujeme, hele, maso se nám... A můžu házet další, jo? Hoď ho tam, ještě jeden se vejde. V chvíli várce. Tak. Maso máme krásně vydušený. Šťáva se nám zredukovala, jau. Připomíná gulášek. Vypadá to jak guláš. Nicméně to exotické koření, které tam je, to hází do té Arábie. No a my teď ten lilek osmažíme z obou stran a navrstvíme ty lilky na tu vrstvu toho masa. Lilek je krásně do zlatova, tak necháme chviličku okapat, zbavit tuku, můžeš tam šoupnout další várku, vůbec nacucaný, jo? Super. A ten lilek ještě osušíme, ať máme co nejméně tuku. Tak. A vyskládej ten lilek, takhle začni skládat ten lilek vedle sebe. Tyhle, vypadá to tak krásně, že já bych se do toho už pustila. Hej. To nevydržím dokonce. No, tak pěkně. Ještě. Sám tam vyjdu i ty ostatní. Jasně. V rychlosti osušit. A já do toho výpeku tady dám osmažit mandle. Tak, teď vezmeme rýži propláknutou, jasmínovou nebo basmaty. Takhle na sucho, jo? Jasně, zasypeme rýží. A teď dolijeme tekutinou, se buď vývarem nebo vodou, dolijeme do výšky článek prstu nad hladinu rýže, jo? Vidíš, tak. Tak na tvůj článek je to určitě. Na můj článek je to akorát. Teď stačí přiklopit a necháme... Jak dlouho? Na ohni. Než ta rýže vpije tu vodu, protože maso je hotový, to znamená, já to odhaduju, tak asi maximálně nějakých 20 minut a můžeme podávat. Udušený pokrm jsme vyklopili z hrnce na talířku, jak to krásně vypadá. Ivánku, kamaráde, krásný. Jako dortík, víte? Takový pro masažravce. Pej se, kočička, vařili dort. No. A teď to posypeme jenom mandlema, posypt. Můžu, jo, tak ještě já pěkně nebudu se toho bát. No. Jír, ale to je krásný, ještě to na mě. A nezbývá, než ti poděkovat za návštěvu a popřát tobě i divákům dobrou chuť. Dobrou chuť.